Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska u dalšího murdra tady s Vandou. Jus. Dneska tady už máme teda halloweenský update a ano, vyšlo to hned po snad dva dny nebo den na to, co my jsme to točili a zároveň jsem to teda i vydávala, což vůbec nevadí, ale říkala jsem, že to nebudu hned točit. Se nám tady změnilo. Celkem mě to celkem překvapilo, jo. Tím, že se úplně monstrozně, proč sakra tady chodí pes s kočkou? Mají takovýhle gigantický, to je medvěd, prosím tě, jo, to je medvěd. Freddy Fazbear, no dobře, no, to jsou ruskiny. Trošku to bude asi zavazet, myslím si, že to, ale možná to bude pak jednoduchý se do toho trefit, no to je jedno. Celkem mě překvapilo to, že se tady změnilo úplně jakoby lobíčko, což to mě jako fakt jako překvapilo, co si budem. A vlastně úplně takový jako temný a má to jako tematikou očividně do upírů. Jo. Se tady na to kouknem. Ale vidíte, hned si můžeme vzít duchařský efekt na nožík, tak aspoň něco zadarmo. A sbíráme teda samozřejmě zase candysky. Trošku mi přijdou, že jsou strukturově trošičku jiný, než co bývaly předtím, což je úplně super. Dokonce tady máme i nějaký upírský klíč. Ale tak jako to se musí nechat, co se mi jako líbí, tak je ta čtyřka, ten pistolka. Ta je hezká, ale očividně, jako je toho tady velice, spellbook dokonce, celkem, a samozřejmě poslední, tak dostanete sekeru. Gratuluju, kdo ji získal, hodně štěstí, já to zrovna nebudu, ale jako cool. Trošku mě mrzí, že tady nedostáváme dýničku jako peta, ale nevadí. Já vlastně tyhle ty duchařský mám už z minulého, z nějakého roku, koukám. Je možný, že ano, 2023-2024. Vlastně vylepšili to, že tam nejsou tvářičky červený, koukám, a že to je klasicky jenom duch. Jo. Okay. Aspoň tam je nějaká změna, tady máme nějaký pavouka, jdem se podívat dopředu, koukneme na to, jestli vůbec přidali i nějakou třeba mapu nebo tak, a říkám si, není to seklý? Ne, není, jenom David je furt neustále nemůže chytit toho posledního, protože to je murdr. Aha! Až teď, dobrý, už konec. Okej, okay, já právě vůbec nic neslyším, tak mě to strašně jako překvapuje. Já taky ne, furt, je to divný. Takže ani jako nemůžu dát spectate. Což je taky divný. Protože teď to skončilo, hele, už to tady máme. Předtím, to vadí, vlastně je to úplně, no nic. Tohleto vnitřní je takový hodně malinký, což je dost neobvyklé, teda aspoň na mě, ale je to takový jako katakomba, nebo hrobka, nebo něco takového. Takže to se mi líbí, že to změnili. Je to malinký, ale to vůbec nevadí. Takže já jsem jako spokojená a opět mi strašně zase chybí nějaká hudba. Takže musím mluvit, abyste tam neměli ticho. Mám 2%, skvělý. Ježiš taky, no. Ježišmarja, a přidali jsem teda všude dýničky. Mně se upřímně tyhle ty dýně líbí, jo? Že jsou takhle hezky barevné, že nejsou jenom oranžový a tak. V plánu, řeknu to i tady, v plánu nemáme tenhle ten rok něco vyřezávat, takže tak. A teda jo, mám první candysek, jasně jsou to bonbony, ale tentokrát myslím, že... Mám dojem, že tady máme rovnou hned hackera, protože tady úplně holka vůbec ani nechodila a má byla rychlá jak hovado. Okej, já si musím snížit vendu, já jsem si ho včera dala na stream strašně nahlas a úplně mě to vždycky úplně vybuchly uši. Nevadí, dobrý, máme to teda změněný a opět, já jsem ten candysek získala. Výjimečně, možná to upravili, anebo to byla jenom náhoda, že jsem tam nějak strčela nohu. Co? Hustý, tady i procházíš takhle jako tím, jo. Tak to je cool. Vlastně upřímně si nepamatuju, zda někdy takhle tyhle ty mapy upravovaly dle jako nějakého období. Eventu, no, jestli třeba jako na Vánoce nebo takhle. Jo, ježiš, tudy jsem se nikdy nechodila, zajímavý. Divný. Že jako si nespomínám, že by upravili úplně takhle extrémně mapu, co si budeme, jako je to pár vylepšení, jo. Ale chápala bych třeba ty dýně, ale tohle to mi přijde fakt krutě přísný, zajímavý. Tyve, týpek se tady teďko portnul nějak. Tyve, co to máme za lobby? Tady máme nějaký hackery úplně, ne? Minimálně dobrý dva lidi tady si mají hacky asi. Ještě jsem nespozorovala, ale no má, ale takhle ti to jednoduše řeknu. Prostě seš na jednom místě a najednou začne se ti tam objeví. Úplně se tam spavne a zase odpadne. Jakože úplně kam jinam. Okej. Okay. Jenom se tam teleportne k tobě a najednou už u tebe není. Ale nezabil mě, ale nechápu jako co to jako je. Podle mě jenom sbíraj ty coiny. Ty candysky. Jo, je to možný. A jdem se podívat tady do toho. Hustý. Mě by spíš zajímalo, kdo má ten nůž teda jako. Nevím, a mám tady i hrobku. Ryb, škoda, že tam nenapsali někoho, že tam jako umřel. Ale to je cool, že i tohle to prostě jako změnili, jo, mega cool. A OK, hele, dole v kanálech je mrtvola. A je tady Freddy.
někdo střílí. Ten Freddy, ten obří medvěd a s tou kočkou tak důle se tam chytají nějak. Vypadá to, že ta kočka je asi zabiják, nevím, těžko říct. Dobře, okej. Okay. Já tady, teda jako jsem tam sbírám ty candysky, vyhráli jsme, očividně jo, jeden z nich asi byl. Očividně kočka to byla. Jo, vypadá to tak. Medvěd vylez a teďka mě, kdyby mě sežral. Kdyby mě sežral. Mňam. Jo, vlastně nám to neřekne, jako kdo to byl, protože vlastně, i když ne, tenhle ten červený tady byl, ale to byl šerif, modr, je možný, jo, a tak tenhle ten to byl, jo. Asi. Divný. Jinak chci říct, co jsem to chtěl říct, jo, je tady nějaký i speciální game mode, když se na to koukneš, tak tam máš netopíra, game mode, a jo, když na to klikneš, tak tam máš nějaký speciální mody, Villager's Lantern, že můžeš za to získat nějaký speciální věci, ale jako musíš dát dual play, takže můžeme to dávat nebudem, ale portnout. Mohli bychom to zkusit. No, někdy jako, jo. Takže teďka bych to určitě jako nedělala, ale můžeme to zkusit. Jo, můžem někdy. Třeba do budoucna, jo. Třeba nejbližší a jinak době. Nevím, jestli jsi z toho všimla, že vůbec nepadaly coiny žádný, byly tady jenom ty candysky. Ale to většinou bývá. No tak jako hodně často to teďko bývávalo o tom, že prostě... Že tam byly... já už jsem mrtvej, ty vole, instantně první, kdo se byl... Kdo byl poprvý, umřel, co tak nejsem. Byl já, no. Oh, ježišmarja, už to vím, no. Která to je. S čepicí, tak to chcípnu taky, to je v prdeli. Běží za mnou, ne, dobrý. To nevadí. Podíváme se na Vendovou smrt, protože vlastně byla tady někde v blízkosti. Ano, tady, jsi zelený, Vendo. Důležité vědět. Je pravda, že občas tam ty coiny jsou, občas ne, ale myslím si, že takovou toho halloweenského tam málo kdy ty coiny byly. Ale jistá se tím taky nejsem. Jsem ráda, že ta týpka teďka neběžela jakoby směr ke mně, protože vlastně tady jak se pohybovala. No a proč ty lidi všichni nechodí, ale jak kdyby lítali, nebo jak to mám jako nazvat? No to je ono, to co jak ti říkám, jestli to nejsou nějaký hexy, ale já nevím, je to divný. Hele, možný to je, nebo mají prostě takovouhle chůzi, nevím, jedno z toho, řešit to nebude, my si tady seberem prostě coiny, a teda coiny, kenisky, ty vole týpku, já sem jdu a navíc jsou hrozně rychlí, takže to je divný, takže něco Víď? Na tom bude. Právě. Je to takový až jako neobvykle jako rychlý, trošku mi to připomíná, ježišmarja, v nějakém animáku, že tam někdo takhle strašně rychle chodil, neřekl vám v jakém, ale... trošku mi to tak jako připomnělo. Typla bych, že jako nepřežiju, protože nemám zbraň a murder tady. Jo, a ten týpek, jo, je to... Vždyť tě zabila, kámo! Chápete to? Tenhle ten týpek je mrtvej a on tam najednou teďka se spawnul, vzal si zbraň a zase jde. Tak do prdele, aspoň bys mohl střílet. Ne. Jo, a dva tady tak divně chodějí. Proč občas narazíme takhle na divný server, ještě k tomu, když, hele, tady je David, ještě k tomu, když tam jsou dva. Jakou máte šanci, že se vám to povede? Navíc nechápu, že je to baví, ale chápu, že asi to dělají jenom kvůli tomu, aby sbírali ty candysky, aby získali tu nejlepší zbraň. No určitě, protože tam všichni magoři prostě z těch candysků, protože chtějí mít ty nejlepší zbraně, no nevím jako proč, ale okej, no. No jasný, ale kdyby aspoň střílelo. Ne, zbytečný. Takže já nevím, já si tady jako tady čupnu, vole, bude ze mě kytka. Jinak asi. Teďko koukám, jeden ten týr v tom pásu je za 800 coinů. Prosím. Tak, kámo, nelez na mě. Tak to se upřímně nedivím, že to je jako fakt hodně. No, hodně. Takže asi proto mají ty hacky, no. Viktory, nejsem si stále, pak se mi teďka na konci ukázala zbraň u sebe. Ale já jsem ji rozhodně neměla, jakože to, že jsem ji nesebrala. Nevadí. No nic, tak jako vyhráli jsme super, tím pádem jako je na par, takže teda jestli to je fakt jako takhle za extrémně hodně, tak jako to ani jako nic nezískám. A jo, mám teprve 57. Jo! Já ani to ne, protože jsem chcípnul, že jo, hned. Tak aspoň, že tam dali věc zadarmo. Sakra, proč to dávají úplně extrémně takhle zahodně? Jakože zahodně. No je to prostě extrémně hodně. A teda mapa zatím, jo, nějak jsem nezjistila. Žádná helvínská nebyla zatím. Okej, okay, ale tak aspoň, že upravili tyhle ty všechny ostatní mapy. Jo, to je pravda, že aspoň to je upravený. Aspoň, že to je upravený, celkem zajímavý. Teďka máme vlastně baráček, že jo, house.
Tak tady máte zelenou vodu, dýně, ježišmarja, brčhalovitou vodu, fakt jako úplně toxickou ve vaně. A nevaní, no, tak jako co se dá dělat, že? Tak prostě budeme nazbírat kendýsky, máme tady šum, pavouky. Je to holka s obrazem na hlavě. Je to holka s obrazem na hlavě, super, tady týpek lítá. Grill, tak tady bych asi nic nechtěla dělat. Dobrý, no, tak nic, my čekáme na smrt a vlastně jako asi ve výsledku to bude asi poslední hra, kterou si zahrajeme. Ta holka taky chodí jak dement. A nechce potom protože... spíš zkusit ten mod? Ne, to bych si spíš nechala na jiný videjko vendo. Dobře. Takže prostě jsme našli zahekovanou lobby a jako nechcem dál pokračovat. Jako jo, ale tak zase nebudu to prodlužovat, když vlastně jsme si vesměs ukázali vesměs, co je tady novýho. Pokud tady je mapa, je to super. Nám se neukázala, já tady na ní nebudu čekat strašně extrémně dlouho. Navíc možný je, že tady třeba není. Teďka chcípnu. A nebo taky ne, ta holka se netrefí. A nebudu tady prostě zbytečně jakoby čekat. Ještě navíc, když tady jsou tyhle ty dva dementi, který tady prostě lítají z jedné strany na druhou. A když už mají zbraň, tak ji nevyužijou. Jak je rychlej čum na to! No to je šílený. Takže asi tak. Nechápu to, tyjo. Já si myslím, že více lidí to nechápe. A asi to ani nepochopím. No, já už jsem mrtvej, přímo teďko proti mě jako vyšla. Jasný, já jsem teďka tady v spračkama. Spračkama. Seberu prostě nejvíc kondi... tady je raj a mě to se to akorát vypne. Super, nevadí. Ale jako dekorace se mi velice líbí. Teďka to asi necháme už dohrát. Dekorace se mi jako velice líbí, že tam aspoň upravili ty mapy a tak. Já doufám, že i vám se to líbí, ale řekla bych, že jo, protože jste mi hodně o tom psali na streamu, takže tak. No. No teď mě má ráně přišlo, že jsem slyšel, kdyby někdo zabil asi tak 5 lidí najednou, ale nevím. Jo, asi 3 udělalo to takový zvuk. Možná to byl bug, možná ne, což nevím. Spíš typuju, že ne. Taky možnost. Krása, vyhráli jsme. Já jsem si sebrala všech 40 kendýsků. Já doufám, že se vám to líbilo. Příště bychom se teda s Vendou mohli podívat na nějaký ty mody. Zároveň aspoň bychom zjistili, co to je novýho a tak. Jako musí se nechat, že i tyhle ty zbraně zároboxy jsou velice, velice jako povedný a hezký. Takže tak, vážně tady jsou taky průhledný dýně. No to nevadí. My se uvidíme příště. Mějte se hezky a čus. Čus.